A já tu všichni trafíky, mé jméno je Nia a vítejte u tohle z toho nového videa. Dneska se podíváme na hru Five Nights at Freddy's 1. Každopádně, checknu tablet, a kurva, a plus, Freddy Šourek, Palamourek, to není. A je to kurevský hajzl. Šivášek Bianca Johnson, vole. Nečum brady. Zpíváme si nějakou pěknou písničku. Klový hlavy hrozně smrdí, nikdo je tu nemá rád. Druzov to je pěkná svině a tak na ně bude kát. Šubidubidubidubidubidubidu. Check it up. Jak to můžeš bloknout, když stojí 20 metrů od toho, ty ženo jedna? Dohaj že nám chápu, že máš krámy. Tu prdele s tebou. Počkat. Jej. Dojslu! Proč mi to děláte? Proč mě tak nenávidíte? Co jsem vám udělal? Co jsem tak podělal? Otevřu dveře, dělám plný ignor. Nechtěla bys si třeba sebrat. A od tam to svůj tlustou prdel. Někam do řiti? 20 mod. To budu vyskákat jak náckové do krytu. No skvělý, teďka to blok nebolí. Smetáci.